No, takže prostě to je, tady píšu. An 8-hour working day, 8-hodinový pracovní den, takže to je prostě kolik hodin ten pracovní den pracuje. Takže 8-hodinový pracovní den, takže to je prostě kolik hodin ten užitej den pracuje. Takže jim to zkrátil, takže rozhodnutí toho plénumu moudrých, či změnit tu délku, tu dobu trvání toho pracovního dne z 5 na 3 hodiny, takže už to je už jeden den, místo 5 hodin pracují jenom 3 hodiny z toho dne. A zbytek proflákají, někde se ulejvají, procházejí a prostě si hrajou někde. No. Že si někde hrajou, baví, chodí za zábavou, no. Se poflakujou. A jenom 3 hodiny denně pracují. 3 hodiny v ten nějaký pracovní den pracují. Síla. Takže to si tam se zaškrt, že mám 89 už přečtenou omikronenské zákony. Díl 89 přečtený. Tak půjde do skřínky. Pustím větrák. Pil se. Zaftat grammar. Prohlídnu. Same dialect. Se kognitiv na tu kobaltové války díl druhý. The Cobalt Wars volume 2. Kobaltové války díl druhý. Přepíšu. Díl druhý teda. The Cobalt Wars Volume 2 by Yusim Maseb. The humans assembled all their forces under the banner of a great hero, Kushulain. Leading his legions, he did combat with the demons in order to prevent them from taking control of Fëanor. Thus began the Cobalt Wars. Words cannot describe the horror of the following cycles. The dead were numbered by millions, and on more than one occasion the fate of the human race depended on the outcome of a battle. Fortunately, Kushulain never defaulted in courage and daring. Cycle after cycle he won back territories from the infernal armies. Takže ty kobaltové války, díl druhý, od Yusima Sepa. The humans assembled all their forces under the banner of a great hero. Ti lidé shromáždili všechny své síly pod tím bannerem, asi pod tou vlajkou, pod tím praporem. Banner, transparent. Standarta, praporec se znakem, praporec, korouhev, takže pod tou standartou, v závorce praporec se znakem, či pod tou standartou velkého hrdiny Kushulaina. Leading his legions, he did combat with the demons in order to prevent them from taking control of Fëanor. Vedoucí své legie, on bojoval s těmi démony, aby jim zabránil před vezmutím kontroly nad Fëanorem. Aby jim zabránil prostě v ovládnutí Fëanoru. Thus began the Cobalt Wars. Tak začaly ty kobaltové války. Words cannot describe the horror of the following cycles. Slova nemohou popsat ten horor, tu hrůzu těch následujících cyklů.
slova nemůžou popsat tu hrůzu těch následujících cyklů. Horror, hrůza, úděs, zděšení. Prostě tu hrůzu. Úděsnost, hrůzu, děsnost, hrůzu, hroznost. The dead were numbered by millions on and on more than one occasion the fate of the human race dependent on the outcome of a battle. Ti mrtví byli počítáni na miliony a při více než jedné příležitosti ten osud té lidské rasy záležel na výsledku bitvy. Fortunately, Kušlajm never defaulted in courage and daring. Naštěstí Kušlajm defaulted in nikdy. Default. Nedodržet, nesplnit, co promeškat, zanedbat. Default in. Default in. Co to, co tím chtěli říct? Default in. Naštěstí Kušla nikdy nepromeškal v kuráži nebo v troufalosti. Daring. Odvaha, smělost, troufalost. Courage, odvaha, kuráž. Takže mu asi nikdy, jako chtěli říct, že mu asi nikdy nechyběla. Že mu nikdy nechyběla. Kuráž a troufalost. Nikdy byla kuráž, odvaha a smělost, troufalost. Cycle after cycle he won back territories from the infernal armies. Cykl po cyklu on vyhrával zpátky teritoria od těch pekelných armád. Inferno. Pekelný, od těch pekelných ďábelských armád. Vyhrál zpátky ty teritoria, ty oblasti. Co mu ty pekelní armády zabrali. Co zabrali těm lidem už. No, tak to si zaškrtu, že mám přečtení dvojku. Šup s tebou do šuplíku. Tak tady nějaký kubalatý války díl 41. Tak se na to podívám. Píšu si 41. Jsem si je první, druhý díl a teď 41. Jaký skok mezi tím? 41. Tak se ukáž. The Cobalt Wars, Volume 41, by Yussi Messeb. Fate took a turn at the Battle of Amisa. Leading the human armies, Kushulain decimated the Infernal Legions. All the lifelong day he sundered Incubi and Succubi, shedding their blood on the soil of Fainon. When the battle was at its most intense, he flung himself against Astorak and engaged him in single combat. Their duel lasted 7 days and 7 nights. On the morning of the 8th day, the humans finally direct approach. Astorak lay inanimate on the ground, but Kushlain had disappeared. They cried out, searched the ruins and the surrounding forest, but no avail. In great haste, they then pulled a cage of ephedra and shoot Astorat inside it. Then they cast the cage into a lake of boiling lava. The gilded prison slowly sunk into the entrails of the earth. No one ever saw Kushlain again or learned what had become of him. Takže ty kubalatí války, díl 41 od Yussi Messeba. Osud nabral otočku, obrat. Osud vzal obrat.
při té bitvě o Amizu, Fate took a turn at the Battle of Amisa. Tak se ta bitva jmenovala asi. Battle. Bitva o Amizu asi. Bitva o Amizu nebo bitva při té bitvě Amiza, nebo se ta bitva tak jmenovala Amiza. Battle of Amiza. Bitva u Amize. Bitva u Waterloo. Oh. Osud vzal otočku v té bitvě, při té bitvě o Amizu, no. To je jedno. Nebo se ta bitva jmenovala Amiza, nebo bojovali o Amizu, nebo u Amizy, to an industrial and commercial city in northern Lova population. Stella Lova. Šmude. Waterloo to je nějaký město. Waterloo. Plno významu. Spojené království Velká Británie a Severního Irska. Je tady Waterloo, nějaká londýnská oblast, oficiální název Lambeth, pojmenovaná po železniční stanici Waterloo, železniční stanice, hlavní nádraží. Waterloo, stanice metra, stanice londýnského metra, Waterloo Bridge, Londýn. Waterloo. Bitva u Waterloo, to je bitva u Waterloo. Jestli to byl nějaký ten Napoleon, nebo co to bylo. Jo, tady vyšel nějaký Napoleon. Jak bojoval někde u toho Waterloo nějakýho. Jak to řeknu v angličtině? Battle of Waterloo, bitva u Waterloo.